Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série World of Tanks. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy, jdeme na bitvu. Když mě tam fakt najed, tak prostě ideální je, aby tam najeli všichni. Abych jako já tam nenajel a všichni se na mě zaměřili a dead. Jo, to je to nejhorší, jo, ale to se blbě koordinuje tohle, když tam ten jeden člověk chybí. Já tohle to fakt nečekal, tyhle, prostě. Instal. To byl kolem mě a... Doprava. Já nikdy nečekám, on se nezdál, on že se na tebe zaměří prostě nějaký 4-5 boťáků, tak oni tě prostě během pár vteřin tě zabijou, protože to jsou prostě rány a ty HPčka ti zmizí, ani nevíš jak. Jo. Hledě, ještě tam ještě někdo zapálí nebo něco. Takže nemáme. To jsme si vyplásili, jak chci to turbo na začátku. No, to je lepší. 3 výstřely, 2 killy. Jo. No, hlavně dobrý, když to někdo označuje, aby zbytečně to nejezdili kam. No, to taky, no. A už víme, kde je ten hajzl. To možná mít, tyhle, pěkně. Grenadier, asi myslel, že asi je pořád na normálu. Chyba tam ten taky cítnu. Já bych třeba použil to, že abych třeba jako použil heal, kdyby k tomu byl vůbec čas. A kdyby byli u mě, kdyby tam nenajížděli. Jo no. Samoceně. No a to je ta první fáze. Ježišmarad. Mě tady definitivně tady zapalovací smrt. Ale jo, jdem tuhle. Už není. Tak teď se vyžeral ty, no. Jdem tohle. Tak já ho měl na automatu, že? Tohle a pak Magnus, to by mělo vyjít nějak. Jo, to vyjde. Na Nightmare tam za tu bázi dostaneš stovku nebo kolik. Kdyby jsme byli na Nightmare, tak bych už jel na Magnus, ale tady myslím, že se to dostává něco mín. Tam jdem, že to má 64 zavonů, bych řekl. No to ještě jít do toho, že někdy se ti spavnou ty, někdy se ti do toho spavnou ty ještci a tak dále a rázem máš mu nějakých 20-30 navíc. No, ale nehoňte je, prostě. Jo, jdem na pist. Rašne Magnusa, jako. Začí vyčistit Magnusa. Srad na králíky, nemáme na to rychlost. To ne, no. Když je chytneš, je to dobrý, ale... Teď chytneš, počkej. Nachytnu. Musí mě něco poramovat, nějak už nejde. Tak, dělám do tohohle. Zase na druhou. Doufejme, že i v těch dalších fázích randomáci nebudou tak cipat. Jak se má minul? No minus, protože jsem musím dal já, no. Bude. Jo, jdem sem. No to spíš nech pochopím, že on se měl prostě zaměřovat v prostředku a trefil ho to úplně mimo. Ne? To letělo úplně kam do lidí. Čiže jo, oba randomáci mají lighty, aha. No, proto chcípají, že? No, nevydržejí takhle nic, no. Mají počkat a teď to mě když tak potankovali, ne? Ale to jeden trapr. Jo. Pěkně hrám. Víš, tak nějak. 10 killů, jo? To tady s tím už jde, no. Vyzobávat. Se chtějí tohle, ale... No, musíme se pak spíš přibližovat k tomu Magnusu.
Ostatní má vyjede nesmrtelný. A jdeme někudy... Vůbec? Musíme to nějak obkroužit tohohle šmejda. Dobrý. Ale nemůže někdo? Dobrý, někdo to ví. Hodil jsem odpravu, jedem. Jo. Dobrý, někdo do zub. Ten je. Bob Peets a jedeme zpátky na Magnus. Směrem na Magnus, ten Hornet doufám tam nejede. Počkej, Magnus ne? Do prostředka, no jako směrem na Magnus. Potřebujeme. Tam prostředek a... Já bych hodním prostředkem, tam jsou ty báze, jako tam jednu bázi budeme potřebovat minimálně. Jdeme rovně. Jsme na tom zátečkama. Ono toho času. Ono toho času. My tři dobře. Nemáme neomezení. No mě serem, když prostě to, když bude potřeba u nás, tak prostě se drží u nás. Nemají tam, no. Ale, tohle taky jako jiná prž, že on to aktivuje, když my tam ještě nejsme, takže my ty zajíci se rozutečou s náze. Ale to samozřejmě zase on nemůže vědět, co se spavne. No. Nebo myslím, že to nejde vědět, já mám pocit, že to je random, ale někdo mi tvrdil, že to, je... Mně to přijde taky random. Mně přijde random, ale někdo mi tvrdil, že to má nějaký, že to je prostě daný nějak, nevím. Jestli jsme nějaký systém, tak jsem se není mě soustředil, nevím. Já ho minul. Neminul, já tě ho vyzor. Kurva. Pod vlakem. Okej. Výborně. Jak se říká, splbrzem. To musím být. Aj. To jsme jim to aktivoval. Granadír to aktivoval, kurá. Oběd. Nezájem. Nezastavujte se. Tak dobrý, říkám, nezastavujte se, já sám jsem se tady zastavil. Aspoň zahnete tohle, ať můžeme odjet. Dělí. Já hořím, tak jestli by někdo dal tak nic. Neviděl jsem. No heal, no že jo. No byl jsem u vás, to je to. Prostě tam věďte a je to. Jdeme tudy. Tam bude někde. Horní, jo. Ne, on bude dole, on tady. No jistě. Nahoře, no. Takže to tam by nulé, ano. Detektor je takovej zrádný. No pojeď. Ano. Ne, minul mě. Get ready, everyone. Ty volá, jsou na střeše. Zajímavé. Dobré, dobré, tak jedeme asi sem teda. Oni ještě jedou ty hantry. Když věděli, jsou hantry, tak bych asi sem nejel. Nějaký čas je tak. A oni se loupou. Tančík. Úplně se tady nespavne. Pokud nemáš heavinu, tak jo, ubere. Nevím, já se tady nějak pohnu mikrákem, třeba to bere ode mě.
Čau. Já mi přijde, že mám takovou odezvu jakoby dveře, jo. Víš. Já vystřelím a damage mu dám až po sekundě. Aha. Zajímavé. Ty svině o mě... Mě dá spás, váš. Můžeme mít nějaký, můžeme lagovat server, mě se taky jedno stalo, že prostě dvě, tři bitvy jsem měl furt nějaký takový lagy. I musíme, já bych vyčistil Magnus nejdřív a pak uvidíme, co nám zbyde. Ale chtěl bych to, aby někdo... Zapáleno. Že on netre. Slané probita. Vůbec nic nahý. To je ty mrně u sebe, jo, lidi. Magnus je čistý, ten je tamhle, tak to je ono to dva. Točí tak dva, dvě, tři mobky zabít. Ale víc se spavnou. Dobrý, jak se zrovna spavnou ty největší prasáky tady. Můžeme do kolektoru. Zajímá, jak se na boss fightu osvědčil vlastně. To je takový tanky, který rád má. Ale čím to přežije? Asi nebudeme muset... Ajajajajajaj, už tady čumí. Ale nemůžeme muset. By bylo smutný jako. Co? Co? To bude zajímavé. Uvidíme, jak budou, jak se osvědčí tyhle sty. No, to teda. Vás nebyl prostřelen. Jak jako rovnou mu bardace? A, menší. Ježi, koule, bakka. Jo, vidím. Jak se jsem? Žádný to byla špatně. Neramoval píčus. Že čumíš na mě? Ty vole. A furt na mě čumí. Tak dojď za mnou, kurva ježek. Ne, nemám taky do píče. Tak já super deli. Mám jího. Ah, dobrý. Pík. Myslím, že zároveň... Dva ještě. Nevadí. To byl ten grenadýr naložil, mi se to přišlo. Měl 800, nebo kolika najednou zlehli. Granátník má 20 000, no. No, když se trefíš dobře, tak mu dáš za 14. Tak o, neporazitelnýho nebo toho panzera? Do toho neporazitelnýho. Kurva, ježiš, ponom je to. Mňuští ten prasovic. Kde je? Hedgehog. Jede po mně. A už jdu zase do koule. To je minul jsem ho. Pod ní. Já
Tak, jeden ze dvou healů. Heal by se... Tady máte někdo heal? Noj. No já tu kouli nedám. Ujížděj. Požídal. A jo, už je to dobře, už je to dobře. Tady heal mi s hornetem. Už jsou jenom bossové, už by se nic spavnovat nemůžu, takže jenom se trefovat. GG. Jo, tady ten těžák už něco udrží. Jo, teď musím na chvíličku pryč. OK. We've closed the anomaly, but we still need to deal with the source of the invasion. Let's continue our mission. 10, 10, 10, prvníci mají po 10. OK. Dámy a pánové, tady Vidíko aktuálně zapíchnu, doufám, že jste si ho užili, počilovali a naviděnou u dalšího videa.